sukerinka tady takhle válí s mými skama, no. Uvidíme odpoledne, jak to ještě bude. Jsem jí dala hnedka granule, co jsme přijeli. Se tady vyvalila veď. Slibovala, jak tě ostříhám, veď? By si byla hezká mamina, vyprnul jsem se na to, že? Tak je 21.44. Karince před hodinou a tři čtvrtě praskla voda. Ne teda úplně, ale začala odtejkat pomalu. A, takže už tady hodinu a tři čtvrtě tak nějak jako čekáme, co bude. Dáme to sami. Jsem ráda, že to vypadá, že to dáme sami. Šikovná holčička si, no. To zvládne přece, ne? Jsme ženský. Ahoj, já vás zdravím u dnešního videa, u dnešního vlogu. Zdravím vás takhle netradičně, protože vzhledem k tomu, co se venku aktuálně děje, to asi jinak nepůjde. Ozývám se vám po strašně dlouhé době, protože aktuálně nemám čas vůbec na nic. Teďko aktuálně jedu do obchodu, nejedu pro nějaký super závažný potřebný věci pro mě, ale jedu nakoupit babičce, jedu jí vyzvednout léky, tak aby ona nikam nemusela, tak to jedu udělat já. Vzhledem k tomu, že už je v České republice karanténa, tak aby zůstala doma, tak jí to jedu vyzvednout. Jsem připravená, mám rukavice, mám roušku, sice byl lepší respirátor, ale ten bohužel nemám, takže aspoň takhle. Je to blbý začátek videa, který vlastně má vzbuzovat radost, protože, jak jste určitě zaznamenali na Instagramu, tak nám se narodili pátek 13. štěňátka ve velmi, velmi velkém počtu, protože ta 13 nám byla dána do vínku a máme doma 13 štěňátek, který musíme dokrmovat, protože jak je jich hodně, tak se to prostě nedá. Takže je to fakt jako náročný teďko momentálně dělat něco jiného, protože mě třeba trvá hodinu a půl, než je všechny nakrmím a pak zase musím jít dětem a tak. Ale tentokrát, protože babička už je nějakou dobu doma, tak děti jsou tam a já jedu teda oběc takovýhle ty věci a aspoň budu mít trošičku víc času na ty štěňata, protože je hrozně těžký, když máte děti doma, který nechodí do školky a musíte se věnovat jim, ale zároveň musíte dělat i tohle a oboje musíte dělat odděleně. To je můj vyčerpávající úvod, já teda jedu do toho obchodu, do té lékárny a pak jedu za těma dětma. Musím to babice všechno odvíst a pak asi pojedu domů. Tak se nahni pořádně. Uvařila maminka dobře? Mm-hmm. Co? Jo. Maminka to nevařila. Maminka ne, to se jenom tak říká. Víš? Lo má vepřovou kýtu, chtěl s bramborovým knedlíkem a se špinátem. Vikinka má těstoviny a hubovou omáčku, viď? Mm-hmm. A maminka má gyros a hranolky. Jo, a maminka. Hmm. To maso přebírala. Jaký maso? To moje. Ne, proč? A moje maso. Tam nebyly kosti, právě jsem jednu našla. Jo, to jo, tak to já nevím, to tam asi zůstala nějaká malinká kostička. Ale budete mít i k večeři, jo? Ty porce byly veliký, budete to mít i k véče. Tady to? No. Já nám dám malý, abychom se mohli koupit třeba jiný. No. Tak papejte, šup. Mám tady taky papat. Obáčku. Ne. Ne.
Dobře, jsem ti to musela nakrájet, lebo prostě vás má problém s tím, že to nevypadá jako na obrázku, protože tam samozřejmě byly ty knedlíky celý a bylo to hezky jako naaranžovaný. No. No, ale maminka ti to musela nakrájet, když si to nenakrájíš a jinak si to nestrčíš do pusy. Jo, jo. No, tak papej. Tak já jsem děti oblíkla. Máme nový oblečení z Unua. Ano. Máš modrou. A vytáhli jsme křídy a poprvé letos křídujeme. Malujeme křídama samozřejmě, chci říct. A co? Boštík. Cože? Boštík. Boštík, jo? Boštík. Boštík. Aha, stejně ti nerozumím. Co ty maluješ? Nevím. Nevíš? Maluju si srdce. Jo? Koukaj, ty si taky budeš malovat, co chceš. Paráda. Tak, ještě musím vzít pana Proseka vyčůrat. Já nevím, jestli jsem to říkala nebo neříkala. Ale Prosecco má vlastně od minulý středy takovou jako taky karanténu, dá se říct. A protože jsme byli na narovnávání kostí. Prostík měl trošičku natočenou pánev, takže mu to museli rovnat zpátky. A má teď týden nařízený klid, takže do středu musí být vyloženě opravdu jenom v klidu. Takže vlastně chudáček teď okupuje ohrádku, která měla být původně pro štěňata. Kde vlastně on tráví většinu svého času, aby byl opravdu v klidu. Nemůže být s ostatníma psama, musí chodit čůrat pouze na vodítku a opatrně, aby si s něčím zase nehnul, protože je to všechno ještě takový měkoučký všechno. Takže se nestaráme jenom ještě na ta okerinku, ale i o Prosíka. No ale tak jako proto jsem si chovatelství vybrala, že? No, takže Prosík se takhle vždycky na chvilku vyvenčí. A zase musí zpátky do karantény. No. Ale je teda venku krásně. Hlásí teda, že o víkend by mělo sněžit, což jako nevím. Ale je opravdu teplo, takový je fakt jarní počasí. Tak doufejme, že nám to vydrží, že bude takhle krásně. A že ten svět venku se tak jako trošičku jako sklidní a všechno se jako změní zase zpátky k lepšímu. Jinak mě docela překvapilo, kolik lidí nemělo roušku, když jsem byla vlastně v tom obchodě. Nejenom ty zákazníci, protože já jsem měla roušku, měla jsem rukavice, pak tam byly lidi, kteří měli jako vyloženě aspoň tu roušku nebo nějaký šátek, ale byly tam i lidi, kterým to bylo úplně jedno. A docela mě pobavili paní pokladní, protože byla tam paní pokladní, která měla respirátor, měla rukavice, nepřijímala hotovost. A naproti ní seděla paní, která neměla vůbec nic, pak tam byla pokladní, která měla pouze rukavice. Bylo to taky jako různorodý a překvapující pro mě. Co je? Už jdeš dovnitř? Jo? Tak pojď. Ne. Tak, aktuálně tady máme vyloženě boj o jídlo. Tamhle ty to ještě prospěj, evidentně. Tadyhle máme taky ještě někoho pod pejskem. Jinak Jarenka se stará absolutně skvěle. Čekala jsem teda, že budeme mít problém, ale všechno prostě běží tak, jak má, stará se a je skvělá maminka. Tamhle teda máme jednu várku, tu necháme spát. Já nejdřív nakrmím teda tyhle cty. Ona je schválně probudí ještě. No. Teď zjistě je tady máma. Halo, vstávejte. Bude příděl. To je prosím vás ten největší pejsek a největší štěně z vrhu. Zlata bych potřeba, aby si se lehla. Aby jsme ho dali dopředu. Aby všechno nesežral. Jsem se udělala takový provizorní stativ z konzervy. Tak doufám, že mě aspoň uvidíte. Tak já jdu právě teď krmit, takže mám tady namíchaný mlíko, vždycky si to přeleju do nějakého malého frťánku, aby se mi to líp nabíralo. Mám to dobře rozmíchané, no ještě trošičku to možná. No.
Jinak jedna várka teda jí, ji teďko nechám a dokrmím tu druhou várku, která teda ještě spí. Jinak tady poslední dny trávím v porodním boxu, připaná štěňatama. To je taková jiná mateřská, bych řekla. Někdo tady po mně šplhá. Tak, teď to bude vypadat pro někoho možná drasticky, protože štěňata pochopitelně nechtějí, aby je někdo držel a cpal jim do úst šrádlo. Tak, pojď, Šenda. Tady máme nejmladší holčičku. My říkáme žlutý tři čárky, protože nemáme tolik barev, aby jsme je rozeznali. A dneska už mají takový jako tmavý čumáčky. No jo, máš latveď. Takže jdem krmit. No jo. Ono to není vidět. Čekej, Zlata. A jo, budeš vidět? No jo. Až pochopí, tam teče jídlo. Ježiš, moc. Tady ta holčička je jedna z těch, který chápou, že dostává jídlo, že by měla být v klidu. Jsou štěňata, který se mnou vyloženě bojujou. Takže ječej, spírají se, házejí sebou. Tahle ta ne, tahle ta je hodná. Chápe, že prostě jí z toho něco kápne, tak v klidu. Teď. Ažiš. Tady byste si říkali, jako co celý dny dělám, tak tohle. No jo, no jo, já vím. Ažiš. Stříkala jsem ti to do krku, ne? Tak. Šukulka si. No jo, očistíme. Ještě bych si mohla pupíku brát. Tak Honzik mi už přišel z práce, teďko aktuálně jedeme k... Ježíš, kam to jedeme? Na nějakou stavbu. Honzik si chce vyfotit stavku. Vím, že to jedeme. Lhota pod Džibánem. Lhota, jedeme do Lhoty. Paráda. Taková chlupka by mi stačila. No, věřím. Hrozně hezký. To ještě z boku. Se mi hrozně líbí, dej to. Takový jako ten styl. A muškáty ve oknech. A ježišmarja. To by bylo moje. Pěkný. Pěkný to, táto, máš. Tady byly ovečky. Jsou tady ještě ovečky? Nebo nejsou? Aha, dobrý, tak nic. Tak, jak bývá večer zvykem, tak všechny štěňátka převažujeme. A tady mám takovýho prcka, nebo prcka, to je největší štěně. A tady takhle leží. Bože můj. A tady máme... No a tam máme už zvážený. Teď musíme zvážit ještě tady ty. Tak tady to má někdo na pohodu, si myslím. No, akorát kopnul. Ze spaní. Tak máme vyměněno. Miminka jsou v košíku, začne další dávka krmení. To má na starosti Honzik. No, pro mě končí směna. 21.05. Tak zase zítra.